O letošních prázdninách probíhají práce na opravách a údržbě všech vsetínských základních škol. Stejně je tomu i na základce v Luhu, kde se souběžně realizovalo a realizuje hned několik akcí. Ta první byla viditelná hlavně pro okolí. Probíhala ve dvou etapách a vyčistila se při ní fasáda celé školy za necelého 500 000 korun. Hlavně šlo o to, abychom zničili všechny zárodky sporu a řas a podobně, protože samozřejmě narůstají alergie u žáků. Na tom je hydrofobizační roztok, který je vlastně jako poslední ošetření. 5 let se na tu fasádu v současné době nic nechytí nebo nemělo by a hlavně odpuzuje vodu. Další akce, která aktuálně probíhá, je rekonstrukce výměníkové stanice školy. Vyměněny jsou i některé dveře, které už neodpovídaly současným standardům. V pavilonu ředitelství školy a dílen probíhá rekonstrukce elektroinstalace. To je akce, která letos spolkne 2 miliony 300 tisíc minimálně. Samozřejmě nevíme, jaké budou více práce, rozpočtováno bylo 2,5 milionu. Takže v současné době se snažíme nějaké prostředky ušetřit, ale uvidíme, protože byly tam nějaké drobnosti v projektu, které jsme museli napravit právě při té realizaci, proto každý týden poctivě se účastníme kontrolních dnů. Dobrá zpráva přišla do základní školy Luh od Ministerstva životního prostředí, u kterého škola žádala peníze na opravu atria. V současné době jsme obdrželi rozhodnutí o přidělení prostředků zhruba ve výši 445 tisíc. 110 tisíc bude náš podíl, nebo respektive pokusíme se dohodnout se zřizovatelem, ale jsme připraveni i z vlastních prostředků. My každý rok investujeme z vlastních prostředků, to znamená z doplňkové činnosti, to, co vyděláme za ta léta, minimálně 300 až 400 tisíc do provozu a do vybavení školy. A tak i díky těmto penězům, které vydělala škola, vznikne v atriu odpočinková zóna, vyvýšené záhony pro předmět pěstitelství nebo pocitový chodník. Tento a ostatní venkovní prostory školy by měli využívat žáci o přestávkách. Všechny práce v základní škole Luh budou hotové do 1. září.